Levý břeh Vltavy je v centru v porovnání s pravým břehem poměrně slabší. Užší chodníky, horší cyklostezky, nepříjemnější silnice a jen jedna tramvajová trať. Z Malostranské na Anděl. Její náznaky se zde objevují v druhé polovině 19. století. Jedna tratí přes Karlův most na Malostranské náměstí a druhá tratí ze Smíchova přes újezd do Karlína. Akorát v druhém případě se přes tehdejší řetězový most před Národním divadlem chodilo pěšky, protože tramvaj byla moc těžká a mosty neunesl. Kompletní koleje podél řeky si ale museli chvilku počkat. Může za to samozřejmě malá strana a její velice stísněné ulice, kterými davy turistů sotva projdou bez tramvaje. Natož s ní. Už při pokusech o zřízení trati před 120 lety to nebylo jednoduché. Například na jihu Malostranského náměstí stály historické domy, skrze které nebylo možné vést koleje. Byly zbořeny až po 20 letech, jenže ještě než se podařilo sem koleje urychleně položit, jeden z těch domů byl zase obnoven. Takže od té doby nám zde zbylo toto velice ostré a provozně nešikovné esíčko. V Letenské ulici na sever od náměstí je to podobné. Uliční prostor byl tak malý, že tady původně byl jen jeden směr trati na Malostranskou a druhý vedl ulicí vedlejší. Časem byl sice druhý směr přesunut sem do Letenské, jenže ve formě splítky, tedy v podstatě jednokolejného obousměrného provozu, a to skoro v celé délce ulice. Nakonec jsme se po 35 letech dočkali rozšíření ulice alespoň na dvě koleje, nicméně stále zde zůstala druhá splítka, totiž skrze dům na severním vjezdu na náměstí. V Praze už jediný unikát obousměrné tramvajové splítky. Ale dost problematický unikát vzhledem k tomu, že to snižuje kapacitu tratě asi na polovinu. Zkrátka, v celém úseku od Malostranské na újezd čekají na tramvajové linky 12, 15, 20, 22 a 23 velké potíže. Kromě dvou zmíněných problémů jsou to všudy přítomná auta, které snad kromě těchto pár metrů jezdí celou dobu po kolejích. A vzhledem k tomu, že to je jediná příjezdová cesta na malou stranu, je tu aut hodně a způsobují nemalé zácpy. Naštěstí je situace jiná u pokračování z újezda na Anděl, kam se připojuje od Národního divadla linka 9 a zůstávají zde 12, 15 a 20. Rovnoběžně s touto tratí nalezneme tentokrát víc ulic pro auta, takže na hlavní třídu je povětšinou zákaz vjezdu a tramvaje zpoždění nemývají. I pro chodce je tu mnohem více místa. Širší chodníky, méně turistů, mnoho náměstí a parků a dokonce parkovací místa jasně naznačují, že už nejsme na stařičké malé straně, ale na průmyslovém Smíchově o mnoho let mladším. Ale jaký na vás taková obyčejná funkční trať nechá dojem? Skoro žádný, takových je plná Praha. Za to malá strana, která je na tom dopravně hrozně, působí dojmem silným. A já stále žasnu nad historickými inženýry, že se jim povedlo vůbec do takových míst tramvaj nacpat.